Letošní dny techniky navštívil na tatrováckém polygonu přes 20 000 lidí. Skončil další ročník křížovkářské ligy. Projekt Tatra kolem světa 2 získal na Hit-Hitu 3 miliony korun. Ve Štramberku smažili na obří pánvi svatodušní škvařenici. Základní škola Zdeňka Buriana připravila na středu výroční koncert. Téměř 800 dětí předvedlo svůj talent v taneční soutěži Mecheche. Hostem dnes je Jiří Bříza, trenér českého parahokejového týmu. Znělka ohlásila Kopřivnický magazín. Milí diváci, vítám vás u obrazovek. Úvodní přehled už prozradil, co vás dnes čeká, a také ještě zamíříme na sportovní hry zdravotně postižených. Následují aktuality z KTK, nabídneme novou soutěž na Horečky Fest, následují informace z radnice. Kulturní blok připomene zajímavé akce, které pro vás chystáme, a ve sportu tu máme Trajva Rally Cup, úspěch dodgebalistů v rakouské lize a nebude chybět kompletní sportovní servis. Kopřivnické dny techniky mají za cíl rozšířit povědomí o technice. Po dva dny v sobotu 8. a v neděli 9. června mohli návštěvníci obdivovat výstavu historických automobilů Tatra. Mnoho dalších zajímavých exponátů v podobě hasičské techniky, jeřábů, obrněných transportérů, motocyklů, sportovních vozidel či letadel. Automobilka Tatra Trucks, která je každoročně generálním partnerem Kopřivnických dnů techniky, letos zaznamenala velký zájem návštěvníků o nahlédnutí do procesu výroby Tatrovek. Unikátní příležitost prohlédnout si montážní linky s komentářem techniků využili tisíce lidí. Také si užívali jízdu v nákladních vozidlech, let vrtulníkem, jízdy v Lamborghini či Ferrari. Součástí dnů techniky byly hudební bloky s kapelami Echo, Night Shift se zpěvačkou Lenkou Lohrůzovou, skupinou Poetika a Nightwish Revival. Největší přehlídka na podporu polytechnického vzdělávání v Moravskoslezském kraji byla zdarma. Parkování bylo také bez poplatků. I návštěvníci v muzeích platili zlevněné vstupné. Akce se těšila pozornosti mnoha zahraničních návštěvníků, především ze Slovenska, Polska a Rakouska. Po třetí se kopřivničtí seniori mohli zapojit do projektu Křížovkářská liga podporovaného Moravskoslezským krajem. V pořadí pátý ročník akce pod vedením Ivana Sekaniny byl zahájen koncem března a definitivní tečkou v našem městě bylo setkání na radnici 11. června. Křížovkářská liga byla zakončena slavnostním vyhodnocením, kdy každý účastník, který vyplnil všech 10 soutěžních křížovek, dostal drobný dárek a ze všech účastníků byly losováni další výherci větších cen. Podmínkou bylo odevzdat ve stanoveném termínu formulář se všemi tajenkami ve správném znění. A i když 4 ceny byly hodnotnější, nikdo ze setkání neodešel s prázdnou. Každý obdržel dárkový balíček a byl pozván k dalšímu luštění, které bude zahájeno koncem září letošního roku. Celkově náš kraj nyní podporuje 500 osob, které se do projektu mohly zapojit. A tak v každém městě je počet omezen a brzy jsou registrace rozebrány. O letošní křížovkářskou ligu byl opět velký zájem. Počet registrací byl letos omezen na počet 40 seniorů. Do křížovkářské ligy se mohli přihlásit seniori nad 65 let. Cílem soutěže je především seniory pobavit a nabídnout jim pravidelnou a dlouhodobou volnočasovou aktivitu. I z tohoto důvodu nejsou křížovky složité. To by se mohlo na podzim změnit. Podle slov organizátora by měly přibýt i dvě těžší a také by se mohlo soutěžit mezi městy. Například jednodenní soutěž křížovkářských týmů si vyzkoušel Bohumín a Havířov. Co se organizátorům z jejich plánů podaří sestavit, bude jasné v průběhu září, kdy bude vyhlášen přesný termín pro podzimní soutěž, která by měla být následně vyhodnocena začátkem prosince. Léto začalo právě včas, aby plavci místo nakrytý bazén mohli zamířit na koupaliště. Bazén totiž čeká přes léto rekonstrukce. Oprava cirkulace vody bude trvat zhruba 2 měsíce. Protože hrozilo praskání potrubí a tím havárie, rozhodla se správa sportoviště rekonstrukci neodkládat a provést letos o prázdninách. Ještě v neděli 16. června si můžete jít zaplavat na bazén. Od pondělka 17. začnou práce na opravě potrubí, které v některých částech již výrazně koroduje. Do rekonstrukce potrubí město Kopřivnice ze svého rozpočtu investuje zhruba 2 miliony korun.
pořadí čtvrté setkání starosty a zástupců města s dobrovolnými dárci krve a plazmy se konalo 12. června ve Vile Machů. Za rok 2018 bylo celkově odměněno 62 osob, z toho 26 dárců bylo oceněno úplně poprvé. Nejvíce osob, a to 27, dosáhlo v minulém roce 40 odběrů. 200 a více odběrů bylo zaznamenáno u 5 osob, s tím, že 280 jich má na svém kontě Josef Orsák. Přítomní dárci se na památku slavnostního dne zapsali do pamětní knihy města, dostali poděkování starosty a dárkové balíčky v hodnotě od 400 do 1000 korun podle počtu odběrů. Celkem v Kopřivnici evidujeme 185 dárců, ale ani toto číslo nemusí odpovídat skutečnosti. Není totiž výjimkou, kdy dávat krev a plazmu chodí manželé nebo celé rodiny. Původně do prázdnin měla mít Kopřivnice další dvě radarová stanoviště, která by měla sklidnit dopravu v kritických lokalitách. Stacionární radary pro měření rychlosti budou stát u silnice 1/58 v Lubině a na ulici Obránců míru v Kopřivnici až po prázdninách. Zpoždění nezapříčinil dodavatel radarových stanovišť, ale je dáno lhůtami pro vybudování přípojných míst pro elektřinu. Za tato dvě stanoviště bude město platit 408 tisíc korun. První měřící místo s radarem na ulici Záhumení je v provozu od srpna 2018. V loni tu radar zachytil téměř 10 tisíc přestupků. Letos si řidiči dávají pozor. Do 11. června je v evidenci pouze 5986 oznámení. Do konce června musí být uhrazen poplatek za odpad, dle platné vyhlášky hradí všichni občané s trvalým pobytem na území města a je stanoven na 498 korun na osobu a rok. O 30 korun méně zaplatí majitele vlastní popelnice, kteří tuto skutečnost ohlásili a osvobozeny od poplatku jsou děti do jednoho roku. Poplatek za odpad lze hradit bezhotovostním převodem nebo v pokladně městského úřadu, hotově či kartou. Každá osoba má přidělen jiný variabilní symbol, proto musí být poplatek uhrazen samostatně v případě bezhotovostní platby s příslušným variabilním symbolem. V případě dotazu mohou občané kontaktovat pracovníky odboru financí. Na sklonku minulého týdne proběhla také v našem kraji velká dopravně bezpečnostní akce. Zjistili 297 dopravních přestupků, 268 jich vyřídili v příkazním řízení. 14 řidičů usedlo za volant pod vlivem alkoholických nápojů, u 5 řidičů byly zjištěny drogy. Překročení povolené rychlosti zjistili policisté ve 47 případech. Nevyhovující technický stav mělo 29 vozidel. Marek Havlíček a Petr Holeček přišli s nápadem vydat se znovu s Tatrou na cestu kolem světa. Expedice by měla odstartovat v únoru 2020 z Prahy a předpokládaná délka je 3 roky. Cestovatelé plánují s Tatrou najet 270 tisíc kilometrů okolo celého světa. Výprava navazuje na stejnojmenný projekt, který se uskutečnil přesně před 30 lety. Přípravy na sebe strhly velkou pozornost. Pořadatelé vyhlásili sbírku a podařilo se jim vybrat daleko víc, než si dali za úkol. Zafungovalo to skvěle, takže v první řadě všem, co přispěli a podpořili projekt, hrozně moc děkujeme. A je to pro nás jednoznačný signál, že k tomu 30. výročí původní expedice jsme si trefili správně tu dobu. Komunitní financování neboli crowdfunding funguje na jednoduchém principu. Za finanční příspěvek dostane dárce odměnu. Organizátoři připravili celé spektrum dárků. Podle vložení sumy největší zájem byl v posledních hodinách sbírky o spolujízdu. Na tom je vlastně ta expedice postavená, že do toho vnášíme ten prvek interaktivity a že to je taková otevřená expedice a není to expedice, jako do dneška vlastně všechny byly, dívej se a fandi. A sleduj nějaký výstupy, jak se někde někdo fotí, že někam dojel. Tohle je prostě pojď a zažij. Expedice se tak může zúčastnit několik set lidí, kteří se prostřídají v různých úsecích. Trasa je jedinečná, ale v některých bodech se protne s trasou původní expedice z roku 1987. Pro expedici se připravuje speciální Tatra 4x4, která svým vzhledem naváže na původní vůz. Je to prostě Tatra od předního nárazníku až pozadní. Je to 4x4 ze série, která měla jít vojákům do irácké pouště a
to auto se nám nějakým zázrakem podařilo přes syna řidiče původní Tatry kolem světa, Dalibora Petra, koupit a sehnat ve stavu novýho auta. Tatrovka bude hotová v září, pak se vydá na ukázkovou jízdu po Česku a Slovensku. Na autě proběhly zásadní úpravy. Už na počátku roku bylo natažený vlastně rozvor na maximální možnou délku 4,5 metrů u koncepce 4x4. Byl tomu přizpůsoben i hlavní rám auta. Proběhly úpravy sacího traktu a výfukového traktu, tak aby se dala vlastně nástavba dorazit co nejblíž ke kabině, protože auto bude disponovat průlezem z kabiny řidiče směrem k lidem, co pojedou vzadu. A tyto dny se staví nástavba u nástavbaře na Setínsku. Kampaň byla úspěšná. Cílovou částku 2 222 222 koruny, což je desetina z celkových nákladů na cestu, se podařilo překročit. Celkem sbírka vynesla přes 3 miliony korun. Naše město je už 22 let před prázdninami centrem pro handicapované sportovce z celé České republiky. Letošní termín ovlivnila plánovaná rekonstrukce centra města. Účastníci přijeli z Košic, Prahy, Brna, Hrabině, Jeseníku, Jindřichova, Tiché, Nového Jičína, Biskoupek u Brna a celkem jich bylo rekordních 244 osob, z toho 82 dětí. V sobotu 8. června před kulturním domem odstartovaly sportovní hry tradičním hodinovým koncertem Městského dechového orchestru a až po něm padl první startovní výstřel. Desatero disciplín absolvovali jak handicapovaní sportovci a jejich doprovody, ale mohli se vyzkoušet i zájemci z řad veřejnosti. Hod oštěpem, vrch koulí, hod granátem, střelba ze vzduchovky, elektronické šipky, slalom vozíků a běh. Dopolední program zpestřilo hudební vystoupení country skupiny Kondoři. Pro nejmenší závodníky byl připraven zábavný program. Slavnostní předávání cen pak proběhlo večer v kulturním domě, kde byl pro všechny účastníky připraven další bohatý program spojený s taneční zábavou. Svatodušní svátky, zvané též letnice, jsou po Vánocích a Velikonocích dalším významným křesťanským svátečním obdobím, ke kterému se váže mnoho lidových tradic. Stále živým fenoménem je svatodušní skvařenice, kterou tentokrát ve velkém připravili ve Štramberku na náměstí, aby s novým receptem využili svoji obří pánev. Dosud se na ní totiž pekly pouze maxi štramberské uši. Teď na ní naházeli 1000 vajec. První zmínky o přípravě vajíčiny ve vazbě na letnice nacházíme v české literatuře a časopisech až na konci 19. století. V článku Františka Bartoše z roku 1892 se nachází stručná zmínka o tom, že ve Slezsku v pondělí svatodušní vycházejí celé rodiny do blízkého okolí, kde si smaží vajíčinu. Vajíčina, škvařenice nebo škračenice se dělá pouze u nás. To je taková specialita Moravskoslezského kraje, kdy prakticky ty názvy škvařenice, škračice a podobné názvy se používají opravdu jenom tady na severu Moravy, nejvíce vlastně Valašsko, Lašsko, Kravašsko, Slezsko a tady v těchto oblastech prostě. Obří pánev ve Štramberku má v průměru 249,5 cm a váží půl tuny, jak je zapsáno v knize rekordů. Ladislav Hezký nejprve na zkoušku usmažil 300 vajec, aby vyzkoušel postup. V druhém kole skončilo na pánvi 700 vajec. Suroviny tam patří špek, sádlo, cibule, sůl, pepř, samozřejmě vajíčka. No a taková dobrá nálada, no. Ozdobíme to ještě pažitkou a jarní cibulkou. Škvařenice se rozdávala zdarma, náklady na suroviny na sebe vzalo město a o hezký den se postaral klub podnikatelů, který již po 3 roky podporuje gastronomickými specialitami společenský život ve městě. To je vlastně první akce, kterou jsme zorganizovali jako klub podnikatelů a město Štramberk. Impulzem bylo prostě stmelit podnikatele s městem a zároveň prostě něco vytvořit pro ty lidi. Jo, aby prostě tady měli třeba příjemné odpoledne, aby prostě si to užili. Jako hudební doprovod vyhrávali na náměstí letokruhy z Přerova. Pro děti i dospělé byly připraveny soutěže s vejci a zábavný program. Další akcí, kterou klub podnikatelů chystá pro domácí i ostatní návštěvníky, budou dny města Štramberk 15. září. Ku
Kulturní blok zahájíme na výročním koncertu Základní umělecké školy Zdeňka Buriana. Představíme projekt Bookstar pro úplně nejmenší čtenáře a připomeneme zajímavé akce, které se pro vás chystají. Například prázdninové promenádní koncerty v centru před kulturním domem. Nejprve se podíváme do kina, kde ve středu 12. června připravili žáci umělecké školy Zdeňka Buriana slavnostní program k trojitému výročí školy. Škola letos slaví hned tři významná data. Uplyne 65 let od založení uměleckého školství v Kopřivnici. Škola slaví půl století své samostatnosti i 25 let, kdy se honosí čestným titulem Základní umělecká škola Zdeňka Buriana. První snahy o založení hudební školy v Kopřivnici spadají do roku 1938, kdy dirigent pěveckého sdružení Kopřivnice Jan Uhlíř navrhl založit hudební školu na paměť 20 let trvání samostatné republiky. Tento návrh se však neuskutečnil. Nedostatek prostoru byl tehdy natolik vážný, že k otevření první klavírní třídy došlo až 1. října roku 1954. Až 31. července roku 1969 byla zřízena v Kopřivnici Lidová škola umění pro 260 žáků s ředitelkou Marií Procházkovou a byla k ní připojena pobočka ve Štramberku. Dalším významným předělem v roce 1977 byl přesun školy do budovy bývalé školy u kostela, kde sídlí dodnes. Následovala změna názvu školy na Základní uměleckou školu, získání čestného titulu Zdeňka Buriana. Koncert žáků hudebního oboru zahájilo vystoupení cymbálovky. Dále se představil bývalý žák školy houslový virtuos Denis Schneiderka, Monika Števková, sbor zobcových fléten a školní orchestr Nota pod vedením dirigenta Tomáše Sochy. Knihovna připravila na středu další seminář v rámci projektu Bookstart s knížkou do života, který se zaměřuje na pregramotnost dětí od 0 do 3 let. Je to mezinárodní iniciativa, do níž se zapojují knihovny, aby oslovili aktivní rodiče a seznamovali společně s rodiči ty nejmenší čtenáře s knihou. Tentokrát byla pro rodiče připravena zajímavá přednáška o vývoji řeči a prevenci logopedických poruch u dětí do 5 let, kterou vedla klinická logopedka Petra Stuchlíková. Dorazilo 7 maminek s dětmi i bez nich. Přednáška měla úspěch. Knihovna má tedy v plánu navázat na tuto verzi pro nejmenší čtenáře dalším, podobně zaměřeným seminářem pro starší děti. Projekt Bookstart se od září stěhuje do pobočky knihovny Sever v nově otevřeném komunitním centru Pětka, kde na děti a jejich maminky čeká nový prostor, přizpůsobený jejich potřebám a pravidelné programy ušité na míru. Kulturní dům chystá na prázdniny tradiční sérii promenádních koncertů. Oproti loňsku došlo k zásadní změně. Koncerty se budou konat v neděli v parku. O první koncert 7. července se postará Komár se svým projektem Indiocube. V následujících nedělích se představí Antonio, tedy poproková cover kapela s ženským vokálem. Dále Akumata hraje hudební hity 60. a 70. let. Silesian Dixie Band to budou těšínští jazzmeni. A čtvrtý koncert 4. srpna to se představí Expedice Apalucha. Blues beat alias rock popová fúze s nádechem blues. Začátky všech koncertů jsou plánovány na 18. hodinu. V případě nepříznivého počasí se akce přesouvají do Ringhoferovy vily nebo do budovy kulturního domu. A v této části magazínu nabídneme sportovní výsledky. Nejprve se ohlédneme za 12. ročníkem místní taneční soutěže. Poté se vrátíme na poligon, kde se konal začátkem června 6. podnik Rally Cupu. A nebude chybět dodgeball, fotbal, malá kopaná a další sporty. Kopřivnické Mecheche, to je již známá značka taneční soutěže, do které se letos přihlásilo 790 dětí. Zázemí pro všechny choreografie poskytla sportovní hala na ulici Husově pod krytým bazénem. Před zakončením taneční sezóny mají všechny skupiny velkou chuť a motivaci představit, co se za celý rok naučili. Červnový termín je tak ideální pro pořádání soutěže a dokládají to i čísla. Zatímco na prvním ročníku vystupovalo zhruba 200 tanečníků, nyní je to 4x více. O organizaci nepostupové pohárové soutěže se již 12 let stará Dům dětí a mládeže, především Silva Seidlová se svými kolegyněmi, a to za finanční podpory města Kopřivnice. Okolo 250 diváků mohlo zhlédnout 72 choreografií,
ve 14 kategoriích rozdělených podle stylu a věku. Na parketu se prostřídala zumba, malé skupiny showdance, disco a street dance, parketové kompozice, nechyběla školička a další. Porotě zasedla jako hlavní rozhodčí Žaneta Gabišová z Havířova a Drahomíra Vraspírová ze základní umělecké školy Zdeňka Buriana. Doplnili je Stanislava Panáková z Ostravy a Teresa Kuchyňková z Domu dětí a mládeže Kopřivnice. Místní taneční mejdan proběhl v dobré atmosféře bez komplikací. Vystupující se snažili za sebe dostat to nejlepší, proto neměla porota vůbec snadné rozhodování. Mezi vystupujícími nechyběli samozřejmě domácí zástupci, ti si celkově odnesli 5 medailí. Nejcennější kov získala základní umělecká škola Zdeňka Buriana v kategorii parketové kompozice junioři a ve stejné kategorii brali i druhé místo. Bronz v kategorii originální vytančil klub ze Štramberku se skladbou Orchestr. Dům dětí a mládeže Kopřivnice obsadil 3. místo v kategorii školička a stejné umístění zaznamenali junioři ze školy Zdeňka Buriana v kategorii parketových kompozic. Rally sprintová sezona závodů nazvaná Triva Rally Cup pokračovala 6. podnikem 2. června na Kopřivnickém poligonu. Jde o 10-dílný seriál, který pořádá Valašský rally klub za účasti předních rallyových jezdců i úplných začátečníků. Tentokrát do Kopřivnice přijelo 29 závodníků, 126 jich závod dokončilo. Čekala na ně obvyklá dávka 25 km a soubojů proti neúprosným stopkám. V kategorii historických vozidel mezi sebou soupeřili 3 jezdci. Jiří Vichta přijel tradičně se svým Volkswagen Brougham a oproti minulému kolu si pořadí s Pepou Peřinou vyměnili. Vichta o 26 vteřin vyhrál a v celkovém hodnocení se umístil 15. Peřina mezi historiky obsadil 2. místo a Bořivoj Minář 3. Kategorii dvoukolek ovládl Sebastian Puzoň. Ten se drží zaběhnutého postupu, když v jednotlivých závodech střídá 1. a 2. místa. Polský rychlík využívající předností Renaultu Clio bral zlato mezi dvoukolkami a výsledek ještě umocnil 9. místem v absolutním pořadí. Velkých aut zamířilo do našeho města 11 a jedno z nich nespatřilo cílovou fotobuňku. Na 3. místě dojel do cíle Petr Křižan. O necelou vteřinu lepší výsledek zajistil Lubomíru Světinskému 2. místo. S náskokem více než 8 vteřin bral pohár za 1. místo v kategorii N4 Radek Fiala, který v absolutním pořadí bral bronz. V konečném hodnocení obsadil s celkovým časem 16 minut Silvestr Mikuláštík 2. místo a vyhrál Roman Odložilík s časem 15 minut a 9 vteřin. V kalendáři soutěže je další kolo naplánováno na 23. srpna. Dodgeballový klub Olbram Challenge si letos vyzkoušel, jaké to je hrát dodgeballovou ligu. Pro zkušenosti se vydali k sousedům do Rakouska. Tým doplnili o hráče z Brna a Fridku Místku. Každý měsíc byla jedna neděle vyčleněna pro 4 až 5 zápasů ve Vídni či jejím okolí. Z důvodu vzdálenosti to bylo pro celý český tým časově i finančně velmi náročné, ale možnost měřit síly s mistrem světa z roku 2018 přece stála za to. Po celou dobu ligy se Kopřivnice držela mezi 3. a 5. místem. Nakonec bodově skončili 3. Soupeře ve čtvrtfinále porazili. Semifinále s lídrem ligy prohráli. Boj o 3. místo byl velkou výzvou. Vedení z poloviny zápasu si naši dokázali ohlídat a zakončili tak 1. rakouskou ligu na krásném 3. místě. Nyní dodgeballisty čeká soustředění a v červenci vyráží na mistrovství Evropy do Anglie. Kopřivničtí fotbalisté prohráli v předposledním kole soutěže na půdě soupeře 5brankovým rozdílem, a to 4 branky naše dostali v první části. V tabulce klesli o 1 příčku, a to na průběžné 4. místo. FC Vlčevice mniší remizovala na domácím hřišti s Veřovicemi, připsali si 1 bod a v tabulce zůstávají 11. V dohrávce 14. kola budou hrát muži z místní části ve Starém Jičíně a Kopřivničané nastoupí na svém hřišti 15. června proti Jeseníku nad Odrou. V 7. kole oblastního přeboru v malém fotbalu bylo odehráno 6 zápasů a remízou skončil duel mezi Safari a Špunty 97. Celkově 7 gólů nasázeli hráči FC Bari Boom Shankaru. 5 branek proměnila ďábelská Jelita proti Staré gardě a RS Tým proti Tuzemákům. Za stavu 3-2 vyhrála Delta Friedland a zisk 3 bodů a 1 branku si do statistiky připsal Gunners.
první FC Bary zůstávají v průběžném hodnocení čele tabulky, na druhé místo postoupil RS Team a Safari jsou aktuálně třetí. Další kolo oblastního přeboru bude odehráno 13. června. Družstvo žen z Kopřivnického atletického klubu ve druhém kole druhé ligy dosáhlo v Olomouci na druhou příčku se ziskem 114,5 bodů. Vyhráli Vítkovice a třetí skončil Šternberg. Největší bodový zisk družstvu zajistili Mia Švarcerová, Sabina Jeličová a Viktorie Hanzelková. Vítězství vybojovala v novém klubovém rekordu štafeta na 4x400 metrů ve složení Švarcerová, Jeličová, Sochová, Hendriková. Kopřivničtí atleti bodovali také na mezinárodních závodech v Polsku. Nejvíce se dařilo Barboře Udvarosové a Daliboru Drdovi. Oba schodně vybojovali dvě medaile v barvě zlaté a stříbrné. K tomu Daniel Hanzelka vybojoval druhé místo ve skoku dalekém. Do krajského kola hasičské soutěže postoupili z okresního kola dva zástupci z Lubiny, Adéla Onderková a Honza Dubec. 9. června uspěli i v Ostravě. Ve svých věkových kategoriích zvítězili a vybojovali si postup na mistrovství republiky. Druhé místo vybojoval Jakub Těžký, kopřivnický jezdec kategorie flat track na závodě mistrovství České republiky v Divišově. Z našeho klubu byl dále Petr Jurek 5. a Karel Marek 8. Fotbaloví dorostenci na domácí půdě soupeře remizovali 1-1 a ve středu nastoupili proti Friedlandu, se kterým remizovali 4-4. V tabulce zůstávají průběžně pátí, sezónu zakončí 15. června na domácím hřišti. Starší žáci z fotbalového klubu venku uhráli také jeden bod za remízu s Vítkovicemi. V tabulce zůstávají 8. a v posledním kole hrají doma proti klubu z Kravaře. Mladší žáci s Vítkovicemi prohráli 5-4 a v tabulce zůstávají na průběžném 9. místě. Závěrečné utkání odehrají doma 15. června. 9. kolo OB ligy Vlčovice se koná pro všechny neregistrované hráče stolního tenisu 22. června od 9 hodin v Kulturním domě Vlčovice. A to byla poslední informace dnešního kopřivnického magazínu. Ještě připomenu v možnosti, kde nás můžete sledovat. Pokud jste některé reportáže nestihli nebo si je chcete opět připomenout, navštivte naše webové stránky ktkstudio.cz nebo náš účet na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na naší facebookové stránce, Instagramu, Twitterovém účtu a také ve videotextovém vysílání. Na e-mail studio@ktk.cz nám můžete psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu nabídneme na našem kanálu v pátek 21. července od 16 hodin. Těším se příště na viděnou.